Tak, zdravím všechny, kdo se dívají na tento menší, jakoby, tutoriálek, i když to zatím tutoriálek není. Chci vám ukázat, že je možný otevřít si DLC balíček, nebo jak bych to měl nazvat. A jinak u mikrofonu MASER.CZ, takže se podíváme, máme challenge, ty musím splnit a tady máme všechno, co je otevřené, nebo co vlastně můžete splnit a potom je toho dost, na desítek hodin, takže můžete koukat, tady třeba házíte sudy s tou chemikálií. Tady máte myslím bojování na čas. Ne, to na čas není, ale to jedno. Ještě vám pak ukážu, tady bych měl mít videa s Alexem Mercerem, ale zatím to mám bohužel zamčený. Takže pokud bude nějaký větší zájem, tady máte skiny, já mám zatím vlastně Jamese. A tady je Mercer. Ale nevím, no. Neřím si bude hrát těch 5 challengeů, aby se mi to odevřelo. Tady si můžete nastavit různé flash bomby, lidský bomby, kopanec do zadku, jo. A pak bullet, dív, to nevím, co je dív, ale bullet je kluka s Mercerem. Klívra čistit, asi záchody. No. Co dál? Přemýšlím, co bych... Tady máte dalšího, tady už jsem byl. Ale... Dejme tomu, že to, takže... No je toho dost. Pokud teď mě vypadly slova, zase jsem nervózní. Já si snad nikdy nezvyknu kecat sám pro sebe. Vy jo? Já teda ne. Takže tak nějak pozorujte, já to zkusím doplnit hudbou, aby to nebylo jen takový. Jo, tady máte eventy, které jsou vlastně, vám za chvíli ukážu. Který když splníte, jak se vám přidají schopnosti, jakož vylepšení, takový. Jak to bylo klasicky ve hře, ale zatím nevím pořádně vůbec nic. Nejde na to kliknout, no nevadí. Takže back. Jo. Tady máte na mapě, vidíte ty body, vlastně ty challenge, co se mi otevřely. A já se s váma rozloučím za chvilku. A když bude zájem, tak udělám tutoriálek, jak to vlastně si zpřístupnit. Tohle je akorát spíš předváděčka. Tady máte s helikopterou, kde lítáte. Takže jo, mějte se a čau. Ještě se tady podívejte po mapě, že vám nelžu. Tak vlastně zanechte komentář a tak. A teď už kecat ne.